60, pravá předlouhá utáhne, za ní je 80, pravá 4-5 klouže, 4-5 klouže, 100, levá 2, 80, levá 3 klouže, 150, jedeme do retardéru, začíná levou 7 třikrát. 80, pravá 3, 80, levá 3, 50, levá 5, dlouhá klouže, 5ka dlouhá klouže, 100. Na výjezdu brzdy, 50, levá 5, utáhne. Do pravý 4-5 dlouhý, utáhne moc, pozor. Dole 3-4, 50, levá 2. Do pravý 4 dlouhý, utáhne. 50 pro brzdy, pravou 3 pro brzdy, 30, odpoč levý 9. Hezky vyšlo to. 50, horizont. 80, pravá 3, 4, 50, levá 5, plus. 150. Pravá 2 na horizont, dlouhá. 2 na horizont dlouhý, do pravý 2 přes horizont dlouhý, 50, pravá 3, 80, levá 3, do horizont do pravý 1 za ní, 80, pravá 2 na výjezdu brzy, 80 pro brzy, odpoč pravý 7 středem, utáhne bordel. 200, rovnej, levá 2, za ně 50, horizont středem, do pravý 2 středem, utáhne, 50 pro brzdy, za ně horizont levou 2 pro brzdy v koleji, 30 pravá 7, 50, pravá 3, 4 v koleji. Pravá 4, dole 3, 50, bacha ho provně, 30, pravá 2, 50, levá 2, na horizont do pravý 3, 80, pravá 4, 5, pozor, pravá 4, 5, pozor, 50, brzdy levou 4, pro brzdy do pravý 6,